Zdravím všechny příznivce železnice a hromadné dopravy. Já jsem Dany Vlaky TV a vítám vás u dalšího mluveného videa, kde se tentokrát dozvíte o soupravě metra typu 8171. Ale hezky si řekneme všechno od začátku. 8171 je typ sovětských souprav metra vyráběných v Mytištěnském strojírenském závodě u Moskvy. Tento typ byl vyvinut zejména na základě požadavků pražského dopravního podniku, ale byl dodáván i do ostatních socialistických států sdružených v RVHP. V Praze jsou tyto vozy v provozu od roku 1978, od roku 2009, ale již pouze v modernizovaném provedení 8171M. Několik vozů bylo kvůli špatnému technickému stavu sešrotováno. Označení vozů soupravy. Na rozdíl od souprav typu EČS tvoří soupravu dva typy vozů. Jednak jde o řídící vůz typu 81717 a dále o vložený vůz 817114. Vozy pro moskevské metro měly označení 81717 a 81714, zatímco pro budapeštské metro měly označení 81717-2 a 81714-2. Vznik a vývoj. Vývoj nového typu metra pro Moskvu a samozřejmě i další města tehdejšího východního bloku začal roku 1976. Poprvé zde byly na rozdíl od ostatních předešlých souprav, výjimku tvoří souprava metra 1, která nebyla vyráběna sériově, rozlišené čelní a vložené vozy. Hlavním důvodem byla jednak úspora vybavení nutná pro řízení vlaku, jednak snaha zvýšit přepravní kapacitu jednotlivých vagónů. Vyměněno bylo elektrické zařízení, zvýšila se přepravní rychlost i cestovní komfort. Stará světla nahradily výkonnější zářivky. Oproti vlakům složených z vozů typu E se dosáhlo úspory ve spotřebě energie o 5 až 6%. Technicky je možné spojit čelní a vložené vozy až do 8-vozové soupravy, což je maximum, které je v Moskvě využíváno. Výskyt. Soupravy metra typu 8171 či jejich modifikace byly dodávány do následujících měst Moskva, Petrohrad, Kyjev, Baku, Tbilisi, Novosibirsk, Minsk, Dněpropetrovsk, Samara, Charkov, Nižní Novgorod, Jekatěrinburg a Praha, Varšava, Budapešť, Sofie, Jerevan a Taškent. V Praze byl jejich provoz zahájen v roce 1978. Provoz souprav v původním provedení byl ukončen 2. července 2009. Čelní vůz číslo 2374 je od roku 2010 umístěn v Muzeu městské hromadné dopravy v Praze. Dopravní podnik hlavního města Prahy si ponechal pětivozovou soupravu číslo 2159, 2213, 2429, 2637 a 2504 pro historické jízdy a jiné výjimečné příležitosti na trasách linek A a B. V letech 1996 až 2011 bylo 93 pětivozových souprav modernizováno na typ 8171M, které nadále zajišťují dopravu na linkách A a B. Doufám, že se vám toto mluvené video o soupravách typu 8171 líbilo a u dalšího mluveného videa opět ahoj!